Tohle je Crunch, podcast serveru Czech Crunch. Já jsem Český Strakatý a mým dnešním hostem je Národní protidrogový koordinátor a taky ředitel společnosti Podané ruce a taky člen ODS. Jindřich Vobořil, vítám vás, dobrý den. Díky za pozvání. Bude česká politika někdy schopná přistupovat k drogám vysloveně racionálně a pragmaticky, k návykovým látkám? Tak Česká republika... Politika, myslím. Jo, Česká politika, no, <laughs> Politika se neumí k těmhle věcem úplně chovat racionálně, protože mm. prostě ten, to by musela poslouchat ty odborníky a to není tak lehký jo, poslouchat odborníky, protože odborník často bude na, na, nabízet řešení, které budou dlouhodobí a které budou sice racionální, ale ne lehce obhajitelný vždycky. Jo, protože jako to jsme viděli třeba kolem covidu, jak se některé opatření, které by byli jako dlouhodobější, hůř prosadili, než nějaký okamžitý něco, jo. Protože ten politik tam je chvilku a chce ukázat, že ne, boch do stolu, nebo ukáže mm. ramena nebo něco, takže je to složitý. A jsou země, které to umí trošku líp, no, ale ta Česká republika zatím moc ne, zatím jako to jako pokulhávali, řekneme, něco, něco takového, jako že děláme nějakou evidence-based policy, tak jako náznak, tam jako často je, ale pak to zabije prostě mm. spoustu jiných mm situací. Hmm. Uh, ale takhle na, ve srovnání s tou východní Evropou bych řekl, jsme že, na tom tady, ještě pořád dobře. že jsme prostě v pořád někde u to, v tom prostředku a no trošku na tom cest... líp, jako jo, než iž některý západní země. Ale tak to je, to je hezký, že to má takový pozitivní, pozitivní závan, ale zároveň jaký to vlastně je pro toho odborníka, který už má nějakou zkušenost s politikou, a narážet hlavou do zdi, nevím, do jaký míry narážíte, ale asi relativně hodně. Jako jak, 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 jak to vnímáte? Nemůžu narážet, protože tam jsou témata, které dohromady dělají bilion korun jako v roz... nějakým oběhu financí a ať udělám cokoliv, tak to nějakou část těch lidí vyděsí nebo, hmm. nebo, i naštve, nebo prostě se cítí ohrožení, takže to, to jako nejde nenarážet. Jakoby to je jedna věc. Druhá věc je ta, ta státní zpráva, která, která, prostě neumí dělat jako věci nějak jako s tou, s tou, myšlenkou, že je potřeba něco jako zásadně změnit, změnit paradigma. Jo, to vůbec jako... Změnit přístup. To, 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 prostě tam je jako základní jako nějaká jako princip přežít a, a ten, ten znamená nic Jo? Takže... Mm. No a pro člověka, který je z praxe, a to si myslím, že prožívá hodně kolegů, kterých hodí z různých praxí, ať jsou to lékaři, ať jsou to a jdou do té politiky, tak je to trošičku osobnější potom, protože tam jsou pak lidský životy. No a tam, tam to je hodně frustrující. no některý lidi to baví, jsem se tam bavil chvilkou, tak některý lidi to baví, jako hrát ty hry a tak. A člověka, který pracoval s lidma hmm. 35 let třeba, jak já, tak, tak to... Není něco zábavného. Je to prostě na, jako něco, co spíše frustrující. A je to nutnost hrát nějaké jakoby, zákulisní hry? Dá se, dá, dá se to říct? Taky zákulisní hry. Tam je spoustu takový situace, kdy lidi přichází s nějakým argumentářem do, do prostě nějakého procesu, třeba legislativy. A vy od první chvíle víte, že ten člověk to říká s nějakým jiným motivem a ty, ty argumenty jsou prostě uh, zástupný. zástupný. A teď on často ví, že já to vím a teď se hraje ta hra. Hmm. Ale já to úplně neumím, takže já v tu chvíli narážím na to, že řeknu, počkejte, neobstrujte. Tohle je běžná obstrukce a, a vlastně je to velmi nepříjemný to vyslovit, protože najednou vytvořím konflikt já jsem ve svých podaných rukách za, za mírného šéfa a tady jsem za člověka, který vytváří konflikt, jo? Hmm. Protože já tyhle věci prostě jako pojmenuju nějak. Takže tohle to jsou prostě situace, které jsou velmi nepříjemné. <kly> a teď jako člověk musí začít pátrat, co je teda ten skutečný motiv za nějakou, za nějakým prostě penzem nějakých argumentů, jo? Hmm. No a když už se to potom třeba podaří, tak, tak, často se děje to, že když já vyhraju argumentačně, tak to někdo zpersonifikuje a něco řekne na moji osobu. Hmm. Protože jako odborníka se mě blbě spochybňuje, tak mě spochybní nějak jinak. On chce zlegalizovat kokaina a když to, když to bude takhle, tak on zlegalizuje ten kokain nebo něco takového prostě a udělá z, celou tu, celé té věci jako šarádu. Hmm. To, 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 jsou, tohle je hrozně jako složitý a teďka já pak vidím, jak něco jede v médiích, a je to velmi dobře připravený, jde to po sociálních sítích, jsou tam jako, má tam x poslanců jako stejný, stejnou grafiku, jsou tam za, jako spoty, jako, jo? tak jako v tu chvíli, jako co si o tom může každý myslet. A to se bavíme o, o, o tom, proč třeba, jinak se zeptám, máte, máte, pocit, že za těmi, za, za těmi obstrukcemi a za těmi skrytými motivy jsou vlastně velmi, velmi zjevné specifické motivy typu uh, alkohol například. Tam jsou různé motivy od toho, že někdo chrání nějakou svoji pozici ve státní správě, hmm. přesto, že <kly> prostě někdo má nějaký svý zájmy industriální v tom. Finanční. Finanční, Ne vždycky to musí být jako nelegální, ten, hmm. protože ty, ty, dneska ty industrie umí najít způsoby, které jsou vlastně na hraně zákona nebo velmi legální, ale ne moc etický ne hlavně pravdivý v tomhle smyslu a ovlivnit ten, ten proces celý tak, aby aby prostě to dopadlo v neprospěch nějaký změny a podobně. Že? A, a konkrétně se bavíme o tom, že například někteří poslanci prostě šířili nějaké podstrčené informace, řekněme. Taky třeba, a velmi zprostý třeba někdy. Velmi zprostý. A hmm, no, jak to... se vám v tomhle funguje? No tak je to <laughs> někdy na pozvracení, jo? To, jako není to moc hezký, no. A chcete v tom ještě fungovat? Já vím, že vy jste zmínil, že do konce roku, že chcete dotáhnout nějaké věci. Dřív jste říkal, že tam budete tak dlouho, dokud tam bude Petr Fiala. Což já mám jako... pocit, že už sám asi nepovede teda. No, já jako samozřejmě Petra Fialu jako považuju pořád za člověka, který si zaslouží podporu z různých důvodů, jo? takže já, když tam zůstávám teď ještě pořád, jo? po všech těch tom bahnu, který tam jako a těch, těch výkalech, co mě byly na hlavu, jo, tak, tak to jeden z důvodů je třeba ten Petr Fiala, který, který prostě si myslím, že prostě dělá, co může, jo, jak to říct, jo. já neříkám, že dělá všechno správně, ale myslím si, že že prostě hledá ty, ty cesty, jako tedy a teď jsme jako uprostřed situace jako válečného nějakého konfliktu v Evropě a tam najednou ty, ty, ty moje témata jsou o, o patroních, že jo, prostě, nebo o patrá, nevím, jo. Hmm. takže tam já nemůžu moc čekat, ale zároveň jako se cítím nějakou potřebu tomu nějak ještě pomoct, takže no, takhle, jinak no, aby ta... se už vedl dávno. No, na druhou stranu, ale tam, vy říkáte, jsou o několik paterníž, ale vedle toho vidíme, co se děje kolem, nevím, HHC a teď všech těch nových mm. látek, které vznikly potom tom zákazu HHC a znovu to bude zakázáno, vzniknou další, jsou tu zdravotní problémy, ně... lidé jsou zjevně tím nějakým způsobem dosažení, takže ono, jasně, je, je to o několik paterníž, ale ta situace je přece iminentní a iminentní v celém světě. Je, a není to jenom nějaký HHC, že tedy je těch témat jako velmi urgentních jako víc, jo, například jsem se před týdnem dozvěděl, jak znova skočil nelegální trh s tabákem, před deseti lety to bylo 3%, a každý rok to stoupá vlastně o x procent, a už jsme na 17%. Hmm. A to už je třeba 10 miliard, který tomu státu chybí. Prostě protože někde jede organizovaná skupina pravděpodobně, už to nejsou nějaký mravenci, kteří si to kupují pro sebe, ale to je pravděpodobně organizovaná skupina a teď ten stát je prostě, kouká, jak mu to běží před, před očima a není schopen nic dělat, jo. Hmm. Že tam, tam je spoustu takových jako témat, samozřejmě zdravotních témat, ty, ty mě jako zajímají nejvíc, jako kolik těch lidí vlastně nemocní nebo umírá, nebo Prostě, Pak je tam, jsou ty témata bezpečnostní. A nad tím vším je nějaký téma, který se hrozně těžko v tuhle chvíli jako prosazuje, že jako my víme, máme bezpečnostní informace z různých služeb, které už jsou i zveřejněny, už jsou odtajněny a víme, že část těch prostředků z těch, třeba z těch nelegálních drog, teče tam do toho Kremlu a tady do těch totalitních států já pořád si říkám, že to má vlastně jako mnohem větší přesah než ty drogy samotné. Má vlastně bezpečnostní přesah. Já jsem se to třeba pokusil vysvětlit panu ministru zahraničních věcí. On říkal, očkejte, ale ty sankce my je nejsme schopni, protože jsem říkal, sankce. E, jako když uděláme jakýkoliv sankce a tady tečou peníze z téhle strany, čemu ty sankce jsou, on říkal, no, ale se nám nedaří vymáhat sankce u, u, u plynu a a nafty, no jenomže vlastně, protože nikdo nemá před očima tu, ten objem, tak ten objem těch peněz jak ten plyn s těma s tou, s tou naftou dohromady. Hmm. To jsou takovýhle peníze, to jsou miliardy dolarů, které tam tečou týdně, kterými ti lidé můžou financovat cokoliv, dezinformační válku, cokoliv. Zbraně, cokoliv. Zbraně, cokoliv, jo, zbraně, cokoliv, jo. takže a je to přehlížené, máte pocit? Je to absolutně přehlížené a považuji to od té bezpečnostní komunity za velmi nezodpovědný, že s tím nepracuje, že to úmyslně přehlíží. Úmyslně? Já, já si myslím, že úmyslně, protože, protože prostě by museli změnit celý to paradigma. Tam taky z toho žije spoustu jako lidí a firem, protože já nevím, teď jsme v, v Evropská unie vydala nějaký miliardy euro na na to, jak budeme teďka chytat ty, ten kokain v těch portech jako evropských. On zároveň taky teče přes, já nevím, St. Petersburg, že jo? Hmm. Takže my jim tam jako zlikvidujeme tu, tu jejich konkurenci hezky. A si z toho žije spoustu lidí, že jo? Najednou tam při, při, přitečou nějaký miliardy uh, euro, hmm. do, do jako, já nevím, výrobců kamer a sledovacích zařízení a já nevím, co bezpečnostních agentů a nevím, co všechno. Dělají se reporty já nevím co, teď se tam chytí 170 tun něčeho, tady třeba 5%, 3%, 2% jo? a máme pocit, že, že děláme něco proti, proti tomu, ale vlastně ve výsledku to ten výsledek nemá, že je spoustu z toho a zastavit to a otočit to, je jako je náročný a navíc podívat se na to tady z toho pohledu, že to je vlastně víc než ty drogy, je to bezpečnostní věc a že to, to co my vytváříme je ten bezpečnostní problém. Hmm. Je, tohle je hrozně těžké jako, jako, nějak posunout dopředu tohle informaci. Jo? Tohle... Ne, protože se to zdá být strašně komplexní. Už jenom jak to říkáte, tak se to zdá být strašně komplexní a jakoby, jakoby neřešitelný. To rozhodně to není asi věc jednoho volebního období. Jo? Nebo jako no, uh... je to koncenzus jako ty bezpečnostní komunity s celoevropskou politikou třeba, nebo i globální s tím, s tím, jako západním světem a to je, to je fakt na úplně jinou úroveň, jo? to hmm. musí být prostě asi, a jako, čo, teď jako co, co, co to má tady vykládat jeden malý národní koordinátor z jedné malé země, jo? ale prostě ono to tak jako v, návesl, v, návesl, v návaznosti stejně musí někdo vyslovit napřed, jo? že tady se musí sednout prostě hlavy státu, hlavy NATO, hlavy prostě té bezpečnostní komunity a říci si prostě, co vlastně je jako větší riziko, ty drogy nebo ty peníze, které tam tečou. Mně hmm. se zdá, že v tuhle chvíli jsou, jsou nebezpečnější ty peníze. Protože jasně, ty drogy jsou nebezpečné, absolutně. A jako dělám to celý život, umřeli před mými očima lidi, ale pak, pak tady hrozí nějaká nukleární válka nebo něco, jo, takže to... Hmm to prostě najednou jako jsme Aj. v jiný situaci. A jaký to má řešení teda? Nebo co je to klíčový z vašeho pohledu, co je důležité. to řeknu a, a, zítra jede kampaně, jako A já to jako musím říct, že, že, že to ten stát musí začít kontrolovat. Že prostě musí, to nepůjde, jako, já možná se toho nedožiju, ale po mých smrti to, to, to stejně se stane. Prostě v nějaké chvíli to budou muset ty státy jako udělat a budou muset říct, nějaký ty látky začneme kontrolovat státem, budou dostupný do nějak, v nějaké... Bavíme se o regulovaném trhu. Jedině, to není jiný řešení. V regulovaném Neexistuje, trhu s tím. Tady máme prostě řešení abstinenční, hmm. svět bude bez trok, bez tabáku, bez to alkoholu. A nebo máme nějaké řešení, kterému říkáme minimalizace škod a tam musí být některé látky tak, aby prostě byly dostupné ve velmi regulovaném přísném režimu a aby obsadili ten trh. Dám příklad, v Malém Česká republika měla nárůst najednou v, pod roku 2000 heroinu, odhadem v roce 2008 taky 14 000 heroinových uživatelů. Dneska tady nejsou ty heroinové uživatelé, nebo jich málo, je třeba odhadem 2000. Protože ten trh vytlačil subutex upranorfin, látka, která, která, je podobná, ale má výrazně nižší rizika. Takže třeba zatímco v Americe umírá 80 tisíc lidí ročně na předávkování, což by v přepočtu na obyvatele byly třeba 4 000 lidí tady, nám jich 20 až 30 hmm. lidí na to předávkování, protože tady máme látky, který, na který se nepředávkuje člověk. Já jsem abstinent duší, jako jo, a s, a životem, nebo jak to říct, ale vím, že prostě některý lidi abstinovat dokážou a když ten, ten stát udělá to, že prostě za, jaksi zaplní to, tu poptávku v něčím méně rizikovým, tak ta ta, ta nabídka Těch, těch víc rizikových má, látek má vždycky menší prostor. Prostě tak to je. To znamená, že z vašeho pohledu, kdyby tu byl regulovaný trh například s konopím? Nebo s čím? S po, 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 pověste, jak by to mohlo vypadat? Máme různé rodiny látek, že? Hmm. tak jsou stimulační látky, mezi nich patří pervitin, kokain, ale třeba MDMA hmm. a, a nějaké další látky. Pak máte ty, ty látky, řekněme, uklidňující, jo, jako je třeba heroin, morfin, ale různé léky. Oni taky mají různé účinky, já teďka dávám do jedné jako jednoho balíku. Pak jsou ty konopné látky, pak jsou ty třeba ty psychedelické. A, a každá ta rodina, řekněme, těch látek má nějaký typy látek, které jsou jaksi s nějakým menším, nechci říct přijatelným, ale přijatelnějším rizikem. Hm. Jo, a, a víme, že ty lidi, kteří mají sklon k závislostem, to víme ze statistik, prostě se jim to někdy stane. Prostě to je jako ne onemocnění, který je latentní, podobně jako schizofrenie, jako deprese klinická nebo nějaký jiný typy jako onemocnění duševních. A, a teď je jenom otázka, na co narazí dřív v životě. Jestli je to alkohol, léči, léky, nebo je to ten heroin, nebo co to je. To zjednodušu samozřejmě jo, pro nějaký, jako Pochopení jako posluchače. A s touhle skupinou můžu udělat jenom to, že že to zachytím včas a nabídnu jim pomoc. Tam nic jiného nevím, co se stane. A, a země, který si postaví prostě železnou oponu, podobně jak třeba teďka dělá Turkmenistán kolem sebe, tak tam nebudou mít ten heroin, ale budou tam mít prostě ve stejným procentu lidi zneužívající farmaceutické výrobky. Stejně nebezpečný, akorát prostě to lík, líkuje z těch, z těch lékáren. Tak, takhle jsme to tady měli jako za doby totality. A nebo si začnou ty lidi něco vyrábět, jak jsme si tady vyráběli ten pervitin, jo? nebo brown a podobně. Jo? <těk> Když se udělala prohibice v Rusku, prostě jak si vyráběli Bílou hůl, zvanou, že jo, si tam vyráběli ty, ty, ty samohonky, jako z, úplně ze všeho. Hmm. Lidi ve vězení si dokážou vyrobit samohonku, jo. Prostě tohle tomu se nedá zabránit. A dá se to nějak dát do nějakého koridoru, dá se nabídnout nějaké látky, které jsou méně rizikové, ty velmi přísně regulovat, hmm. tak, aby nebyly prostupní mladším 18 a tak dále. A víme, že to funguje. Víme, že to funguje třeba s tím alkoholem zrovna. Jsem dlouhý, pardon. Uh, jo, prostě jsou země, který, který velmi přísně reguluje alkohol a to je ten příklad, jak by to mohlo fungovat i s těma látkama jinýma. Protože to je stejný pořád. Ta závislost je stejná věc, ta, to, ta touha potom po té změně vědomí je, je pořád stejný stejný motiv. Jo. Takže, takže prostě víme, máme ty, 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 ty příklady tý, těch polisy máme ty čísla a víme velmi přesně, co máme dělat. No, není to tak, že je to experiment, my víme velmi přesně, co máme dělat. Akorát to prostě vlastně nechceme, jak si, máme obavu to prodat, máme opravdu se o tom vůbec bavit, vůbec to otevřít, že takový jako vlastně metody existují. No a když tohle někomu říkáte, těm lidem, kteří by měli to otevřít, nebo dělat, nebo prostě nějak se k tomu postavit, tak jaký je, jaká je jejich reakce? Já nechci jako chválit vlastní peří, ale třeba v té ODSC je vždycky rácio. To je ten důvod, proč já tam zůstávám. Jo? Ne, že bych jako miloval jako ty, jednotlivý jednotlivé strany, včetně ty ODSky vlastní, ale tam vždycky narazím to, že i když mě ty lidi řeknou jako, že něco úplně jiného, jako mají úplně jiný pohled, i když se o tom začneme racionálně bavit, tak přijmou ty, ty argumenty. Jiná věc je se k tomu přiznat na veřejnosti. To jsou dvě různé věci. Pak jsou samozřejmě jako skupiny v té v politice, které mají jenom zadání a ty se o tom bavit nechtějí. To jsou který? Napříč, různě. Hmm. A, a pak jsou samozřejmě jako... A zadání od koho? Všech, všech, všechny možný všechny motivy, možný. o kterých jsme mluvili už hmm. na začátku hmm. tohohle hmm. rozhovoru. A, no a samozřejmě pak jsou lidi, kterých mají z toho obavy, z nějakého důvodu a priori třeba ideově. Jo. Hmm. Že já si třeba myslím například, že ten, ten, ten ta naše debata jako s, s kolegy z KDU hmm. to je jako jedle mix, jo. že tam je část lidí, který dobře ví, že, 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 že to rácio, který říkám, je zatím velmi dobře, ale pak je tam jako silná členská základna, ne tolik voliči, která to prostě nechce slyšet a kdyby kdokoliv z těch jako představitelů nahoře toho KDU přišel s tím, ale on ten Vobořil vlastně má pravdu, tak jako skončil v té straně, protože tam ta kariéra se tam nedělá jako na základě toho, jak ho volí voliči, ale na základě, hmm. jak ho volí ta členská základna. Ta je v tomhle tom velmi rigidní. Hmm. No tak co tohle všechno znamená pro vás, jako pro člověka, který chce tedy něco změnit? Nebo bavíme se, bavíme se o tom změnu, o, o té změně přístupu, o té změně toho paradigmatu, že jo, což je něco jako zásadního. A celospolečenská diskuze v téhle době je, zní jako fantazie, nepříjemná. Tak Já jsem měl takovouhle fantazii, že vezmu třeba to konopí hmm. a že začneme dělat kulatý stoly s veřejností, jako povedeme diskuzi s veřejností. A to se nesetkalo s velkým, jako okay. <laughs> a, a jako ta, ta, taková ta PR část té hmm. vlády, tak to, to se to nezdá jako dobrý nápad. Jo. No já to vlastně trošku chápu. A vlastně přemýšlím, co, co potom s tím. Věříte, že třeba aspoň to, to regulovaný konopí se povede nějakým způsobem? Tak jako zhoda je minimálně na tom samopěstování. Tak tam tam je zhoda jako i s, s tou KDU. Něco se stane, jo. Jako, ale, ale nebude to dostatečné. To nebude dostatečný a hlavně. Uh, jako ta obava zatím je pořád jako příliš velká na to, aby jsme dokázali ty, ty vést ty, ty, debaty jak si na základě nějakých jako čísel a informací a, a, proti tomu pak stojí třeba jako část té státní zprávy, která taky umí argumentovat, i když, i když ty argumenty nemají vlastně jako žádný základ, ale vědí, jak argumentovat, protože Umí přežít, vidí, jak hmm. argumentovat, uším politiku. Tohle je složitý, protože tam jako to je, často přesvědčím politiky a nepřesvědčím tu státní zprávu. Hmm. Státní zpráva je v České republice extrémně mocná, prostě ten byrokratický stát tak, tak jako naboptnal. Postavit se proti tomu celý, celý ten mašinérii té státní zprávy je téměř nemožný. Obtížně porazitelný, řekněme obtížně, velmi obtížně porazitelný. No. A nějako, když, když potom prostě prosadím třeba tu změnu, tak při, přijdou s, jako ze stovkou technických výhrad a zhodí jakoby, tu kvalitu jakože, a, a udělají jako, a posunou třeba něco na, do nějaké instituce, která to hmm. potom zabije. Typicky, co se stalo s tím, s tím léčebným konopím. Že? Hmm. No, ne, prostě ta, ta obstrukce je tak obrovská k tomu, aby se dostal něko pacient k léčebnému konopí že prostě takhle výrazně prostě takhle jako administrativně náročný není ten fentanyl, že, na který lidi můžou umřít na to, na to konopí lidi umřít nemůžou No a e, je, za tom, je zatím v, v farmaceutický průmysl? Zatímhle asi jo tohle to zrovna je, jako je v jejich zájmu to tady nemít ale ne, nemyslím si, že to musí být nelegální jednání. Hmm. Jim no, stačí. Ty, ty, já vlastně asi spíš myslím legální jednání, protože... No, stačí, když tři profesoři jako vystoupí někde na nějaké konferenci a řeknou, to bude strašný, hmm. tady to konopí, rozvrátí prostě celý zdravotní systém. Hmm. Je to úplná blbost, absolutní, hmm. ale prostě ty lidi to udělají, protože prostě se to... Že jim někdo u řekne, ale nemohl bys, prosím tě, tam bože myšli nějaký blbosti, jako... Hmm. To udělají, protože to mají výzkumný projekty s nimi a nevím co. Hmm. co, to, jsi, co... A, to, a to je to, to je konopí, jako je vlastně jako proti tomu nic. Jo? Já si myslím, že my jako v mnohem větší bitvy jsou, nebo myslím si, svádím mnohem větší bitvy třeba kolem tabáku a kolem tady těchto věcí. Jo? Tam ty jsou jako mnohem víc. Um. Co byste řekl, jestli vám povedlo? No, tak teď jsem někde na půl cestě, tak jak za celý období, co jsem u toho, nebo za poslední dva roky. <laughs> um, možná oboje, vlastně zajímá mě, na co jste třeba za celý období a, a teď jako konkrétně třeba z té poslední doby, z té aktuální. Tak, že jo, já, když jsem nastupoval, tak po doktoru Bémovi, který odcházel v roce 98, politiky, tak tam bylo 150 milionů korun na, na ty služby prevence a léčby, což je jako jedna podstatná noha celé té politiky. A to se hmm. na to zapomíná, že, že, to není o tom, že ten stát udělá ramena někoho zavře. Že to je až to poslední a to první je ta prevence s tou, s tou pomocí. Jo. A já jsem nastupoval, byla vláda rozpočtové zodpovědnosti že jo, a, a, všechno se škrtalo na nuly. Skrtl se jako preventivní program ze 100 milionů na, na HIV, na, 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 3 miliony a od té doby nám roste HIV, že jo. Hmm. No, a mě se to podařilo nejen udržet, ale začít navyšovat. To jsem byl jediný rozpočet, který se navyšoval v té době a dneska je tam nějakých 300 milionů korun třeba v tom rozpočtu. Není to bůh co, ale prostě v té době to šlo na nulu. Tam se já jsem nastupoval na 70 milionech už jenom a byl v střední době výhled 30 a dlouhodobě i nula. Jo? Takže to se mi podařilo zvrátit a, udržet ty, ty služby, které jsou extrémně důležité. My máme jenom, jenom méně než 1% HIV mezi nitrožilovními uživateli drog. To nemá žádná země na světě. Jako tady Poláci mají 20%, když se podívám na, do Rumunska dále, to 30-40%. Němci mají kolem, kolem 14%. My máme méně než 1%. Takhle je to i už loutenek. My máme ty lidi v kontaktu s tou péčí. Jo? Zm. Ty lidi často potom abstinují. Takže Tenhle systém udržet je velká věc, i když to tak nevypadá. Hmm. Jo? Jiná věc je, že když jsem nastoupil, tak jsem měl na starosti jenom ty nelegální drogy. A v té době jsem říkal: Hele, jako závislost je jedna věc, to není jako alkohol něco jiného. A to. Takže jsme takzvaně integrovali tu, tu policy do jedné a začali jsme nastavovat tu rétoriku. Tehdy teda jako na mě teda vystřelila celá ta celá jako jednotně celý ten průmysl, hmm. jako to to jako bylo velmi blbý, nebo jako velmi nepříjemný. A, a to a mě to třeba i řekli jako do očí, jo, my jsme tady dali jako peníze na stůl, aby jsme vás odstranili z té pozice, normálně, vůbec se ne, nežinirovali. Mně to řekl někdo z těch lobbystů, já jsem tam seděl na těch schůzce oni dali peníze na stůl, e, jako půjdete pryč ty, z té pozice. Jo? To bylo roce, rok 2012-2013. A to jste pak šel z té pozice? Ne, já jsem šel až 2018. To, to, to jsem už chtěl jít a jsem říkal, tak tohle vám nedaruju. A za, za, jako zabejčil jsem se jo, tehdy. A šel jsem si po nějakých svých známých, abych zjistil, kdo zatím stojí a tak. A pomohli mě nějaký lidi bývalí prostě z, z té bezpečnostní jako komunity. No. Aby, aby mě řekli, co mám dělat, kdo zatím stojí a tak. Jo. Takže, takže, takže prostě to jsem se tehdy ubránil. Hmm. Oni pak pochopili, že, že já nejsem a priori fanatický nepřítel, ale chci, aby ty věci fungovaly nějak jako rozumně, jak se i ta, i ta industrie nějak uklidnila v závěru. Jo, ale, takže tohle, že se stalo, podle mýho bylo velmi důležité, že jsme tím najednou začali nastavovat jako jinou změnu toho paradigmatu jako takového, že prostě závislost není, tady jsou ty zlé drogy a tady jsou ty, ty hodné drogy, které jsou vlastně skoro lék, jako ten alkohol, jo, ale, ale prostě, že, že vlastně se na to musíme dívat jinak. My jsme dneska v situaci, a nevím, jestli to není moc obecný, co teďka říkám, kdy Vláda si řekla, že nebude jako primárně dělat ty ramena. Že je to teda jako v tom programovém prohlášení. Řekli jsme, že budeme regulovat látky podle jako jejich rizik. To je dost průlomový. Si myslím, není žádná země na světě, která tohle má. Hmm. Takhle. Ale z, Druhá taky... věc je to zrealizovat. Jako no, chtěl jsem se jo? zeptat, co to konkrétně znamená. Tak jako zákon, který mě teďka leží ve sněmovně, je taky průlomový, že? Jo? Ten zákon o psychomorfních látkách. To žádná země nemá, je to originální, proto samozřejmě z toho poslanci mají trošku obavu, protože není se kam dívat. A, že my jsme taky byli první, který, a to také byla moje práce, že, která, která, první země globálně, která vlastně umožnila konopí pro léčebné užití. Já jsem se tomu teda nechtěl tehdy věnovat, protože jsem říkal, léčivo mě nezajímá, zabývám těma závislostma a dopadama. Nakonec mě to teda dorazilo na stůl a, a, spolu s předsedkyní sněmovny Němcovou, tehdy jsme to vlastně během čtyř měsíců měli, měli podepsaný prezidentem. A tady tenhle ten zákon je velmi těžký, protože tam najednou prostě, který ty látky tam budem dávat a kdo to bude dělat a, a vlastně je to velmi jiný a to vlastně my budeme vytvářet s těma látkama, který jsou někde mezi, nejsou ty klasické naše tradiční látky, jako je alkohol a tabák, a nejsou to ty zakázané látky, ale mají podobné účinky, jako je třeba ten kratom, jako je to HHC. Hmm. Říkáme, budeme je regulovat na základě jako studií o rezicích, budeme je regulovat přísně trhem, tak jak ne, neregulujeme ani tabák, velmi přísně, přísněji než ten tabák. E, vlastně podobně, jak známe ty liquor shopy, hmm. a tím můžeme nastavit úplně jinou. Jinou nejenom paradigmu, ale, ale jiný model toho, jak ten stát něco kontroluje. Hmm. Protože když to zafunguje a ukáže se, že, že, že prostě třeba to, že tam mám nějaký licence a ty licen, o tu licenci někdo může přijít, ne? že dostane pokutu, tak my víme jako ze světa, že tam, kde ty licence jsou třeba u alkoholu nebo i u toho tabáku, tak ta prostupnost k těm, k těm mladším 18 je výrazně nižší pak je tam nějaká cenotvorba a tyhle ty všechny věci, jo, to si myslím, že jako je dost důležitý. A já bych asi takhle mohl vykládat teďka dost dlouho, co si myslím, že se mě podařilo, jo. Ne, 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 mě zajímá, jestli to vlastně, když se na to podíváte zpětně, vzhledem k tomu všemu tomu negativnímu, co se dělo, tak jestli si jako řeknete, že se vám teda povedlo něco změnit navzdory tomu všemu. Ale že... to určitě se mě povedlo hodně věcí změnit, no jo, a když ty, i a když... v té mezinárodní politice, ale já jsem už to z toho utahanej. No právě. To je jako, mě bude letos 58, a, já mám ještě jiný jako životní plány, já nechci dělat jenom politiku, jo, takže já vím, že to umím, vím, že to, že umím některé věci prosadit, jako když mě někdo pořád říká, ty na to jdeš trošku jako divoce a, a, nějak jako protiproudu a to bys takhle dělat neměl, tak kámočka, tak já jsem s tím premiérem, kolik lidí to takhle jako přežilo a podařilo se mě věci, mi všichni říkali, že se nemůžou podařit. Hm to je sice jakoby jedna věc. A najít člověka, který se dovolí jako občas říct něco jiného než zbytek. Jako místo vás myslíte? Znát ten, ano, znát tu, tu problematiku, do, dovolí si jako postavit se tý státní zprávy a třeba těm industriím, ono taky vyžaduje kousek nějaký odvahy. Což já jako s netrpím tím strachem, jo? To, to, to já se nechci chválit a chlubit tím, to já jenom prostě mám takový jako absenci toho strachu, jo? Hmm. To, to je jenom danost, to, to prostě někdo jí má, jí nemám, prostě jo? To, to teďka nemám, jako že, že, to je nějaká moje něco, prostě já prostě nemám tento obavu, jo? prostě já v té chvíli, kdy se dostanu do toho konfliktu, tak jsem o tom méně jako schopný vnímat nějakou obavu a, a jsem v tom konfliktu prostě jako plně ponořený, hmm. jako ve smyslu tohle prostě nepustím, nebo jak to říct, jo. Lidi mě to vytýkají, jo, že jsem příliš zakouslej, příliš... Ale mně se potom podaří ty věci jako často jako navzdory tomu, že, že už jsem na nějaký vyhození a tak jako prosadit. Ale to je hrozně unavný, jo, takže jako v nějaký chvíli už potřebu se zvednout. Chci dělat jiné věci v životě ještě, jo, mám, hmm. mám jako jiné ještě jako věci, které taky považuji za stejně důležitý. Já mám třeba rád tu svoji práci terapeuta jo? Mm -hmm. a, a, a jako a mě se stalo prostě v těch posledních letech párkrát, já jsem pardon nějaký dneska mluvný, se stalo v posledních letech to, že, že prostě jsem se věnoval tady těm bojům politickým a měl jsem třeba nějaký člověka, s kterým jsem pracoval v té terapii léta, on třeba léta abstinoval a měl a jim vybudoval si život a měl tři děti. A najednou měl relaps. A teď mě jako volal a říkal, ale já potřebuji s tebou mluvit, Dřichu. Říkal, jasně, jasně, já ti zavolám zítra. Já ti zavolám pozítři. A on pak umřel. Tohle jako mě tak zasáhlo, A mě, když mě mi to stalo jako dvakrát jo, za sebou. tak si říkám, ale tak jako jasný, ta politika nemůže být všechno. Prostě, jo, a já hmm. mám rád tu svoji práci. Já si říkám, já prostě nemůžu věnovat ten zbytek toho svého jako uh, pracovního ještě energického života jenom ty politice. Jo? Jako já rád tam ještě někde kouskem můžu pomoct, ale nechci hmm. být jenom v tom. No a když se vrátíme zpátky k tomu konkrétnímu, bavili jsme se teď o něčem, co teda může být jakoby průmol, průlomové a to je ten zákon o těch psychomodulačních látkách, který by tady nastavil něco jako je ten regulovaný trh s některými těmi látkami, ne se všemi, ale hmm. s některými, chápu to, to správně. Ano, ano. Tak uh, tohle je realistické, že to projde a skutečně to bude ně, ně, něco jako prodej, prodej na kde si bude mocně někdo koupit uh, nějakou alternativu třeba toho HHC nebo toho Kratomu. Je to reálný. je shoda na tom koalici, koalici připodepsali se na tom poslanci uh, z opozice, hmm. ch, dokonce nejen jako z ANA, ale teď o tom mluví jeden z poslanců SPD, s kterým jsem několikrát mluvil, říká, je, je to lékař, slyšel jsem ho do médií říct, jako obořil mě přesvědčil. A uh, jiná věc je, jestli mě to nezabije ta státní zpráva. Mm. Jo, že jako, jak říkám, mně se někdy podaří to, to rácio dostat do hlav politiků, protože když naráží na to, že mají jako pár let něco změnit a nejde to a nejde to, a já jim předkládám nějaký racionální jako model, který někde mohl nějaké jiné komoditě nebo jiným momentu fungovat, nemají nic jiného, tak nad potom nakonec rádi šáhnou, ale ta státní zpráva uvažuje jinak. Hmm. Jo, a, <těk> takže oni to dokážou potom, tak jak říkám, jak se to stalo s tím léčebným konopím, tak substruovat, že to sice jako je funkční, ale velmi málo. No a jak by to vlastně konkrétně vypadalo, tak, aby se tam ty nebezpečné látky nedostaly. Nebo aby tam opravdu byly jenom ty věci, které jsou zkontrolované, protože víme, že ten trh je neustále zaplavován něčím. Ty látky budou vždycky trošku ne, nějak rizikový. Jo? Nej, se všeho nej, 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 nejrizikovější jsou některé typy léku, a alkohol, kde nám umírá lidi na předávkování, jako hmm. stovky lidí ročně. Jo? Ale e, že ten, ten zákon má dva, dva prázdný seznamy. Ten první seznam je dočasný a já tam. Všechno, co, co přijde na trh, hmm. tak, tak dám na tento seznám. A jako věřím tomu, nebo mám důvod, důvod věřit tomu, že to bude motivační pro tu industrii, pro ty výrobce, i, i ty, ty dovozce, i ty prodejce. Protože oni, když projdou tím rastrem toho, toho ročního, nějaký ty skrutíny, nějaký ty kontroly těch rizik a toxikologických vyšetření a nevím tak ta látka se může pak dostat na ten druhý seznam, kde, kde to bude takhle přísně kontrolované. A nebo se dostane na ten seznam těch zakázaných látek. Což nebudou chtít. A ve chvíli, kdy <coughs> budou vědět, že tady mají model, business model, který může fungovat, tak to může být pro část tady té industrie, té rozumnější, motivační, aby prostě přicházeli s takovými látkami, hmm. které budou prostě pro ně uchopitelné. Vždycky bude část, která, která to bude chtít smést a znova, smést a znova, protože pro ně je to výhodný, protože to monopolní. Často jsou to nečeské firmy. To hmm. no, je potřeba jako si uvědomit, že že tam je úplně jiná jiná motivace a pak to může být to Rusko třeba například. například. No? A ty peníze, o kterých jsme se bavili, Nebo předtím. Čína. Nebo Čína. Jo. A, a tam je to jako. Zatím stojí nekonečný peníze. Jo, takže když to ten stát tohle uchopí, tak to může zastavit. A teď jako ta teorie říká, že prostě je jenom nějaká poptávka. Ona se trošku jako nafukuje v různých situacích a, a v různých jako. Ale ta poptávka jakoby toho pravidelného užívání, toho rizikového, je takhle někde omezená. <coughs> Více nenafoukne, jako ne, nezdvojnásobí se, nespětinásobí se. Hmm. To, když to někdo říká, tak to není pravda. Ono se z, zvedne to množství lidí, kteří s tím zaexperimentují nebo užívají občasně. To se to může, může třeba zpětinásobit. Ale ty lidi, kteří jako mají ty sklony k závislostem, je taková nějaká jako kohorta lidí, která je jako dost stejná, jo, a, a teď si to jenom přelíváme s tím alkoholem, lékama a tak. No, a tam, když se ten trh obsadí, tak tam není ten prostor, jako uh, přinášet nekonečný množství nových látek. Může přijít nová látka, která vytlačí nějakou starou, když bude o tolik lepší, ne. jo, ale tam máme právě ten nástroj to stáhnout rychle z trhu a zkontrolovat, Samozřejmě vedle toho musí běžet ta edukace hmm. lidí, a to je to podstatné. A když mám nové látky, který je který takhle běží, a já ty starý jako zakazuju, tak tam nedá udělat nic v tomhle Takže bez, bez těchto dvou noh, bez té prevence, teď nemyslím jako primární prevence u dětí na školách, ale prevence, hmm. jakoby, která je jako edukace k tomu, té obecné populaci, a bez, bez toho jako kontrolovaného trhu se to dělá blbě. Hmm. – a máte pocit, že se dá udělat něco obecně s tou, s tou byrokracií a s tou mocí státní zprávy? Protože nejste sám, kdo o tom mluví. My jsme tady o tom mluvili už vlastně s několika lidmi, s několika různými hosty, kteří to popisují v, z různých úhlů, vlastně podobně. Musela by moje ODS začít být ods -kou. Hmm. Zmenšit stát. Zmenšit stát, jo, ona nemá na to odvahu. Hmm. Bohužel, jo, protože to znamená jako zrušit různé agendy neznamená jako říct, teďka plošně škrtnem 3% v úředníku. To, to se neděje. Já jsem tohle jsem zažil, říkám si, s šestou vládou. Jo? Takže to oni umí se tomuhle ubránit. A zatím celý ty léta od Klauze prostě narůstá, na úřadu vlády bylo 150 zaměstnanců, dneska jich je tam 600 prostě, jo. A vždycky ta vláda to stáhne třeba o něco, jo, se 700 to stáhne na 600, babiš to třeba udělal, tahle vláda to zase udělá z 650 na 530, pořád je tam jako pětinásobek toho, nebo čtyřnásobek toho, co tam bylo za klauze. Hmm. Protože se na, jako na, udělají agendy, které se strašně blbě ruší. když udělám kontrolní odbor vedle auditního odboru, tak každý politik, který řekne, ale my tady máme tenhle ten jeden kontrolní odbor, navíc stačí tenhle ten auditní, tak je v podezření. <laughs> yes, yes. A to je strašně těžké, takže oni nemají odvahu jít do toho takhle. Hmm. A teď tam samozřejmě za, za mnoha těmi, těmi úředníky stojí jako vlivní osoby. Hmm. A to neznamená zase, že ten, to ten úředník že ten úředník jako uh, bere nějaký peníze, ale on hmm. tam sedí a plní nějaký úkoly a tvoří nějaký status quo, který všem všem vyhovuje a jakmile se s tím takhle pohne, hmm. všichni křičí. Věříte, že v, třeba v roce Od odboru, až odbory tady nejsou odbory, to je politická strana, která jede pro jednu část a až až po ty po, přes hospodářskou komoru a než po, až po koho, jo, samozřejmě. Věříte, že třeba v roce 2030 se tohle povede změnit, že Jste vlastně optimu... Uvidíte, co se bude dít Teď když já začnu mluvit o tom, že je potřeba jako začít řešit ten, ten, ten černý trh s tím tabákem, jo? když řeknu, hele, jako e, státní zpráva to teď neumí, prostě nedělá, celní zpráva někde spí, nebo já nevím, co se děje, prostě tvrdí mě, že, jim, že jim to nejde. Tak dobrý, tak pojďme prostě zavést specializovaný pokladny, nebo specializovaný prodejny, nebo prostě, nevím, specializovaný automaty na občanku a na, na tvář. Jako. Uvidíte, když tohle začnu říkat, jak, jak dostanu prostě zase jako čertí rohy, jako co, co zase chci jako provést. Jo? Mně nejde o to, abych zavedl, zavedl nějaký další nový regulace. Mně jde o to, že prostě tohle nefunguje. No, a očividně já tam mám tisíce celníků a nefunguje. Tak to no a... pojďme zjednodušit a ne, neřekněme, že to řeší policie a celníci, ale přenesme to na ty obchodníky. No a jste teď úplně jako o level výš a jenom krátce, jste, jste teda jako obecně optimista. Věříte, že se tomu státu povede tohleto změnit a vím, že vy už tam možná nebudete uh, proti drogovým koordinátorem, ale že třeba opravdu za těch, nevím, deset let, nebo to je jedno, kdy se dokážeme posunout. A možná, někam. že když nebudu proti koordinátorem, tak budu mít větší možnost kopat do té ODSky, aby se stala ODSkou. No ale tak <laughs> jako to je zase jiný vliv, No tak jasně, ale tak je to taky jeden z, jako, z momentů, které, hmm. který prostě jako je potřeba jako říkat, jo, že tedy si řekneme například co se k spoustu takových věcí, jo? jako od těch daňových modelů přes, přes to množství těch různých agent, množství všelijakých jako typů regulací, my všechno řešíme těma regulacema, hmm. jako jsme zakázali HHC a teď jako běží množství nějakých kontrol různých institucí, které jako teda nedělají něco, co dělali doteď a dělají tohleto. Jo, místo toho, aby jsme jako rychle udělali mm. něco s tím zákonem, kde, kde teda jako ten stát na tom něco vydělá. Tak místo, místo toho jde ta velká mašina. Jo, prostě jako to je vždycky jako ten stát má pocit, mm. že potřebuje udělat ramena na ty, na ty občany a, a tím se něco vyřeší, jo. Takhle to není prostě, jo. je potřeba jako způsob, jak děláme ty zákony, to je strašný. My všechno chceme mít do detailů v tom zákoně. Hmm. No samozřejmě, každý detail, který do toho zákona dám, znamená nějaký úřední místo někde. Hmm. No tak, tak uvidíme, jestli se něco změní. Já vám Musí, za... ne? Musí se to měnit. Musí jako, jako od, to, od toho tady je ten ten levopravej jako dialog, hmm. kdy prostě, když... Je otázka, jestli tady je ten dialog vůbec. Teďka zrovna ne, no, když má to tak být, jako hmm. takhle, tohle byla takhle trošku vize toho Petra Fialy. On říkal, jako tady je ta moderní levice, což budou ty piráti, a tak konečně bude mít ten dialog kolem toho, jo, kdy tam má být ten malý stát, tak kdy tam má být ta, ten, ten stát, který zajišťuje to, to sociálno, no, jako... Jo? A ve skutečnosti tu zůstala ta uh, byrokracie dostávají ta byrokracie. jako věřme tomu, že, že prostě jako všechno je takovým kivadlem mm. trošku, takže teď, teď, je to fakt v takovýmhle extrému, tak doufám, že se to začne vracet zpátky, jo, tohle je fakt jako šílený. Evropa je v tomhle tom jako posedlá jako regulacema. To je, to je fakt jako jako lidi jsou vůbec nevědomí. Na každém kručku je nějaká mm. regulace. Děkuji za rozhovor. Tak jo, díky. Thank you.